tak to, viděli jsme, Kladno vyhrálo 3 zápasy po sobě, takže nás nečekalo nic lehkého. Měli jsme dobrý vstup do zápasu, podařilo se nám vstřelit 3 branky, bohužel ten gól do šatny a pak následující nějaký vyloučení zbytečný nás, Kladno se dostalo do tlaku, mělo šance. Pak došlo k vyrovnání, no, bohužel to zhraje se 60 minut, jo, podařilo se jim srovnat, ale naštěstí se nám to pak v té přesilovce podařilo zlomit, ale mužstvo to vydřelo, vybojovalo, máme tam spoustu chyb, které si musíme říct zase a výborný výkon brankáře Míry Svobody. Taky začnu tou první třetinou, která se nám teda vůbec nepovedla, protože jsme ji prohráli 3-1, jsme darovali Plzni. Skoro z ničeho jsme jim darovali 3 góly, po lacený 3 góly, pak se nám podařilo teda před závěrečnou střelenou první třetinu se nám podařilo dát 1 góla. Ve druhé třetině už jsme se zlepšili, měli jsme dobrý pohyb, nutili jsme si přesilovky, tam to si bohužel vůbec nepomohli, ale šancí minimálně na srovnání jsme měli dost. Ve třetí třetině se nám konečně podařilo srovnat. Bohužel jsme pak v soupeři darovali další přesilovku, kde se s Kocourou se jim podařilo ten vývoj toho utkání obrátit a zase pak jsme měli ještě další minimálně dvě gólové šance, kde jsme to zase ještě mohli srovnat. Takže nebejt dneska tý první třetiny, kde jsme prohráli hodně špatně a darovali jsme soupeři 3 góly, tak si myslím, že jsme to dneska mohli vytáhnout my dotáhnout do vítězního konce, ale bohužel Plzeň to takhle ubojovala a mají 3 body o něj.